Díky kameře dopadli strážníci z Prejery. Byty u Alfy jsou k prodeji. Proběhl 8. reprezentační ples města. Nová kamera umístěná ve čtvrti mezi Chebským nádražím a nákupním centrem Kaufland zachytila příčinu sprejery. Díky včasnému zásahu hlídky pak skončily v rukách městských strážníků. Obsluze kamerového systému se podařilo chytit sprejery, kteří tagovali na domy v Karlově ulici. On je ten zásah, nebo ten čin se děje strašně rychle. To tam možná uvidíte, že přijde 5 vteřin, tam někdo něco maluje a skupinka pokračuje dál. Takže nová kamera má takový první zářez na pažbě, no a hlavně nám velmi dobře zafungovala obsluha toho kamerového systému. Málo kdo ví, že sprejerství je trestným činem bez ohledu na výši způsobené škody. Protože ta škoda se vždycky velmice špatně určovala. Jo, je škoda to, že to musíte odstranit, je škoda ta vizuální, že to ošklivě vypadá. Takže nakonec zákonodáci, chvála Bohu za to, řekli, ne, jakmile pomalujete takhle nemovitost, tak je to automaticky trestný čin. Takže ano, bylo pomalováno několik domů a já doufám, že se podaří i jako eliminovat do budoucna podobné činy, protože těch kamer v Chebu máme víc. Strážníci letos do kamerového systému získají i mobilní kameru, kterou budou moci přesouvat podle potřeby. Ta by se měla umisťovat na takové ty problematické lokality, které se někdy mění, protože třeba v létě bývá přece jenom pohyb na krajinné výstavě, v tom pohoří nebo v některých jiných lokalitách, naopak v zimě tam nechodí skoro nikdo a ty lidé se drží třeba zase v jiných lokalitách, takže tak, aby jsme třeba nebo kdy vzniká nějaká černá skládka, najednou se někdo usmyslí, že jako je to výborný místo, tak aby jsme to tam umístili a chytli ty pachatele. Takže to je taková jakoby opravdu mobilní záležitost, aby nebyla moc vidět a aby se řešily aktuální problémy. V té Karlově ulici a v této lokalitě, tak tam se nám to stalo problematickou lokalitou vlastně v souvislosti s tím, co se děje v Hálkově ulici, takže tam jsme umístili pevnou kameru. Kamerový systém je potřeba obměňovat. Některé kamery jsou již zastaralé. V letošním roce byl navýšen rozpočet městské policie a počítá se s výměnou 2 kamer. Sokolovská čtvrť u kina Alfa je dlouhodobým problémem, který by snad mohl v dohledné době být vyřešen. Majitel zhruba 200 bytů je nabídl městu ke koupi. To nyní zvažuje nabídku a chystá se jednat o ceně. Ta obytná zóna nad kinem Alfa je pro město Sokolov v nepřijatelném stavu. To znamená, že zatímco část domů je obyvatelná, část domů už je takzvaně vybydlená. My jsme vstoupili do jednání s majitelem těchto objektů, kterým je pan Kendík z Liberce, kterému město Sokolov po roce 2000 tyto bytové domy prodalo. Pan Kendík je svolný k tomu, že ty objekty opětovně prodá městu Sokolov. My se k tomu stavíme velice kladně, protože samozřejmě vnímáme i to nebezpečí, že by ty objekty mohl koupit někdo jiný, nějaká realitní kancelář či nějaký ten kupec s chudobou, jak se dneska říká, a toto by byla velice problémová oblast. To znamená, že město Sokolov vstoupilo do jednání s panem Kendíkem. No a teď už, protože ten příslib, že město Sokolov bude první, komu nabídne tyto objekty, tak teď diskutujeme o tom nejdůležitějším, a to znamená o ceně, za kterou bychom tyto objekty dostali zpátky. Některé z nabízených bytů jsou v lokalitě u nádraží v ulici Divadelní. Místo u kina Alfa by mělo být v budoucnu bez ohledu na současný stav některých domů atraktivním místem pro bydlení. My máme přece výhodu v tom, že zatímco došlo k prodeji těch objektů samotných, tak ty pozemky kolem nich jsou stále majetkem města Sokolova, to znamená alespoň tato zátěž nás nečeká. Také těch variant, co s objekty dál, je několik. Buď to je celé zrekonstruovat všechny ty objekty. Popravdě tento názor zatím ve vedení města, v komisi rozvoje města a v radě města nepřevládá. Tam spíš převládá taková ta kombinace obého, to znamená část objektů opravit a nechat na bydlení, udělat tam třeba i vícemetrážní pěkné byty, nebo naopak v některých objektech udělat malometrážní byty. No a také bychom chtěli některé objekty úplně zbourat a rozparcelovat a nechat tam parcely pro rodinnou výstavu, protože rodinné domky v Sokolově, to je opravdu také artikl, který je tady nedostatkový. Finance na tuto případnou velkou investici si město nejspíše půjčí.
V současné době patří Sokolov mezi města, která nemají žádný úvěr. To znamená, že to naše dobré hospodaření se mimochodem odráží také právě v této skutečnosti. Nicméně podotýkám, že pokud bychom se domluvili byť na nějaké menší částce, kterou pan Kandík teď po městu bude chtít a kterou už trošku načetl, tak bychom pravděpodobně alespoň z nějaké části museli jít cestou úvěru. Nicméně, jak říkám, z těch důvodů, které jsem uváděl, myslím si, že toto by byl úvěr, který by byl smysluplný. Majitel bytů zatím nabídl cenu k jednání ve výši 36 milionů korun. V sobotu 13. února se koná masopustní průvod v Házlově na Chebsku. Pořádá to rada rodičů při základní škole v Házlově a zapojí se do toho i ostatní organizace jako sbor dobrovolných hasičů, fotbalisti a jiné místní organizace. Začíná to asi v 1 hodinu u hasičské zbrojnice, tam odtud vyráží ten průvod, projde částí Hazlova a vrátí se potom zpátky zase k té hasičské zbrojnici, kde je i místní tělocvična, ve které bude potom probíhat dětský karneval. Obec Házlov se těší na všechny účastníky masopustu. Již 8. reprezentační ples města Bochova se konal v místním kulturním domě v sobotu 23. ledna. Kulturní komise při radě města připravila pestrý program, ve kterém nechyběl prostor i pro předtančení a půlnoční překvapení. U vchodu přivítali příchozí zástupci města a každou z dam obdarovali růží. Letos byla i velmi zajímavá tombola, ve které nechyběla elektronika, ale i dobroty korunované zdejší dominantou. Dneska bychom měli mít dvojí předtančení, jedno už máme za sebou a takovým tradičním tahákem jsou slosovatelné stupenky o hodnotné ceny, které lidi docela baví. Jedna z nejlepších cen je Hartenstein, dlouho jsem nevěděl, co by to mělo být, ale dozvěděl jsem se před malou chvílí, že by to měl být marcipánový dort. Hudební doprovod podobně jako v loňském roce obstarala kapela Karlovarka. O ples byl tradičně velký zájem, nejen mezi místními. Ano, dneska máme všechny stupenky prodané. Většinou sem na tady ty plesy jezdí i přátelé z okolí, nejenom bochovští lidé. Ti, kteří mají o nás zájem, tak se přijdou podívat. Na plese vystoupila jako host karlovarská taneční skupina D-Team. Moderní tanec poznali především nadšenci počítačových her. Místní si připravili půlnoční překvapení. Jaké si překvapení před půlnocí má být, ale ti, kteří se ho budou aktivně účastnit, mě požádali, abych neříkal, o co jde, tak já to oficiálně nevím. V té době už nálada na sále gradovala. V Chebské ulici Hrnčířská si dosud děti hrají na hřišti, které už dávno nesplňuje současné požadavky. Město proto chystá úpravu, která by měla potěšit především malé caparty a jejich maminky. V současné době vypadá asi tak, že je tam udusaný terén a okolo toho vysoký plot. Mně to samozřejmě nelíbí, jak to vypadá a ráda bych tedy to hřiště dala do jiné podoby a to tak, že by to bylo hřiště pro nižší věkovou skupinu dětí. To znamená, že ty větší, starší, kteří si hrajou s míčem, tak můžou doběhnout na blízkou krajinku. A to znamená sundat ten vysoký drátěný plot, upravit ten terén tak, že to zatravnit a umístit tam takový jednoduchý mobiliář a jednoduchý hrací prvky pro malé děti. Záměr města je věc jedna, druhou je přání obyvatel, kteří tam bydlí. Proto proběhnou diskuze o konečné podobě hřiště. My jsme dali upoutávku do radničních listů,
aby nám tedy občané přišli nabídnout nějaké svoje řešení, které si představil, že bylo optimální. Už zde pár lidí bylo, ale nebyli zde ještě rodiče malých dětí. Na ty já zoufale čekám, protože těch se to hlavně bude taky týkat. Takže až dáme tohle dohromady, ty informace a různý náměty od obyvatel do této lokality, tak pak se rozhodneme, jakým způsobem to řeště upravíme. Ale chceme to řešit. Do konce února mají obyvatelé města možnost vyjádřit své přání ohledně podoby hřiště. Prozatím se počítá s umístěním laviček a několika hracích prvků. Město Sokolov připravuje setkání s živnostníky a podnikateli na půdě městského úřadu. Jedná se o první schůzku podobného druhu a každý je srdečně zván. Já musím říct, že těch potkávání se s podnikateli a se živnostníky absolvujeme několik, ale vždycky šlo spíše o takové neformální popovídání. My jsme se ve vedení města domluvili na tom, že bychom udělali první oficiální setkání všech podnikatelů nebo zájemců z řad podnikatelů a živnostníků na městském úřadě v Sokolově, a to 8.2. od 15 hodin ve velké zasedací síni. A já si myslím, že přínosem to může být jak pro město, protože uslyšíme přímo od nich ty bolesti, které je trápí ve městě. Uslyšíme také možné způsoby, jak město může pomoci v rámci platných legislativ a různých jiných zákonů, jak může pomoci právě živnostníkům a podnikatelům v jejich nelehké úloze, ale na druhou stranu i podnikatelé a živnostníci se zase mohou dozvědět plno novinek a plno věcí, které je zajímají z oblasti legislativy, protože samozřejmě můžeme na to pozvání, a já věřím, že také pozveme vedoucí odborů, jako je rozvoj města, jako je živnostenský odbor, jako je finanční odbor. Zkrátka odbory, které je můžou zajímat a které jim ulehčí podnikání v případě, že budou připraveny třeba na změny, které nastanou. Setkání začíná v 15 hodin v zasedací síni v prvním patře městského úřadu a počítá se, že potrvá zhruba 2 hodiny. Do vlastnictví Karlovarského kraje přešlo začátkem letošního roku 25 kilometrů silnic druhé a třetí třídy, včetně 8 mostů, které byly součástí vojenského újezdu Hradiště. Kraj nyní musí zajistit nejen zimní a letní údržbu nově získaných komunikací, ale i jejich opravy. Nejsou ve špatném stavu, pokud je porovnáme s ostatními silnicemi v našem kraji. Takže my se budeme snažit samozřejmě zaprvé udržovat, někde vylepšovat, a tam, kde bude třeba, tak vybudujeme nebo doplníme dopravní značení tak, aby odpovídalo vyhlášce. Silnice jsou například v okolí Albeřic, Dolní Lomnice nebo Malého Hlavákova. Mosty jsou v Lučinách, Radošově, Březině nebo Albeřicích. Armádu, která se až doposud starala o sízno těchto komunikací, nahradila krajská správa a údržba silnic Karlovarského kraje. Od 1.1. v podstatě zajišťuje Karlovarský kraj údržbu těchto silnic. V současné době se tedy jedná víceméně jenom o zimní údržbu, ale samozřejmě po skončení zimního období se tam bude vykonávat také běžná údržba. A zadarmo to samozřejmě nebude. Výše příspěvku Karlovarského kraje na zimní a letní údržbu nyní vychází asi na 110 000 korun za 1 kilometr silnic. Na základě tohoto propočtu hejtmanství vyčlení na celkovou údržbu silnic ve vojenském újezdu zhruba 3 miliony korun ročně. Další prostředky musí vynaložit kraj na zpevnění svahu poblíž Kyselky. Je tam nestabilní silniční těleso, ale na tuto záležitost bude nutno nejdříve zpracovat projektovou dokumentaci a na základě té dokumentace potom vlastně zajistit financování a ty práce realizovat. Celkem by sanace nebezpečného svahu měla přijít na desítky milionů korun. Se zpevňováním skal v této oblasti už mají silničáři zkušenosti. Nedávno totiž zajišťovali jiný skalní masiv poblíž Kyselky. To stálo necelých 100 milionů korun.